Tohle je Elenka Hajková, má věk 11 let a výšku 160 cm a teď má právě namířeno do ateliéru. Vyšla dovnitř a dává si bundu na stůl. Elenka přišla a obejmula plyšáka. Elenka má ráda moc plyšáky a teď si lehla. Elenka také ráda moc leží. Může spát až 11 hodin. No, novida, už se probudila. Zajímalo by mě, co by udělala teď. Teď už se učí na flétnu. Elenka ráda hraje na flétnu. Má také u sebe ukulele, na které také hraje ráda. A teď... Elenka se teď dívá na svoji kolekci Pokémonů. Elenka má taky ráda moc Pokémony. Ráda je sbírá, vyměňuje a kupuje. Je to koníček, je to první velký koníček. Novida dostala nápad. To jde. Novida rozhodla se jít ke mně. Nevím, co by po mně chtěla. Aha. Chce, abych s ní hrál Pokémony. Tak. Na to nemám čas. Řeknu ne. Elenka to nepřijme. Elenka na mě útočí. Stále útočí. No nic, to byl dokument o osobě blízké. Doufám, že jste si to užili. A rozlučte se s Elenkou.